Letos se v Holešově uskutečnil festival židovské kultury, letos s podtitulem Nebát se žít. Achabe, toto téma vzešlo z tvých úst, odkud pramenilo? No, protože všichni máme tak trošku strach jako žít naplno, anebo si představujeme, že žijeme jenom tu dobu od kalípky do hrobu a podle toho si potom kazíme celý ty vesmíry. A ono možná nebát se žít je taky o tom, jako nebát se si užít, protože je krásná taková chasická historka, že nahoře dostaneme na zadek ne za to, co jsme udělali, ale za to, co jsme neochutnali. Dámy a pánové, vítejte na zahájení 24. ročníku festivalu židovské kultury Hamakom v Holešově. Chtěla bych se tě, Hugo, zeptat, v čem letošní festival je tedy jiný? Program letošního festivalu je určitě jiný v tom, že je daleko více otevřený, a to jednak třeba i formou místa, tím, že jsme vlastně se víc otevřeli různým venkovním prostorům, ale taky i tou dramaturgií samotnou. Měli jsme teďka diskuzi a kromě toho jsme vlastně nechali i prostor pro místní, aby se nějakým způsobem vyjádřili, a třeba za námi je instalace Krajina neklidu, která vznikla vlastně oslovením místních, a tím jsme vlastně taky nějakým způsobem se vztáhli k tomu okolí, které tady nás obklopuje, a tím jsme se taky trochu otevřeli lidem a otevřeli jsme ty podoby židovské kultury a jakým způsobem se k židovství stáhnout více lidem. Jaký význam má pro město Holešov festival židovské kultury? Tak festival židovské kultury nepochybně za těch 20 let si vydobil to pevné prázdninové místo v rámci kulturních akcí města. To znamená, že samozřejmě v rámci Holešova a té struktury těch připravovaných akcí, tak se s ním napevno počítá. Myslím si, že je trošku škoda, že Holešováci jako místní to úplně ne, že by nepřijali za své, ale že ta návštěvnost místních není tak silná, jak bychom mohli čekat, nebo jak je ten program pestrý, nabitý a zajímavý. Takže myslím, že na tomto poli máme možnost pracovat, takže trošku na té propagaci vysvětlit, že to vlastně není jenom pro Židy, anebo o nějaké, řekněme, spíš té negativnější stránky věci ve smyslu, že by to měla být nějaká asi pěta či trizna za židovský národ, ale že skutečně to je pozitivní, živá kultura, která nás může prostě pomoct obohatit a tak dále, a říct něco nového, zajímavého, hezkého, a nejenom, že to je nějaká, řekněme, vzpomínková či pro nějakou úzkou skupinu lidí. Takže tam si myslím, že máme velkou rezervu. My se snažíme, aby festival byl jednak odborný, naučný, ale také populární. Je to správná cesta? Naprosto. Stačí si vzpomenout, já nevím, na střední školu, na učení nebo na vysokou školu, že když byla perfektní přednáška, tak se pak stejně šlo kouřit jako na školní dvorek a večer do hospody to celý probrat. Takže jako myslím, že ta skladba, žánrová skladba, nabídka toho, to je to jediné, kdy se dá potom třeba někde ve spacáku vydržet 4 dny a užívat si to všechno naplno. Také jsme měli jednotlivé dny rozdělené podle témat. Myslíš, že to mělo vliv na koncový dopad toho festivalu? Já si myslím, že návštěvníci si určitě všimli, že ty programy na sebe nějakým způsobem navazují a jednotlivé akce na sebe spolu nějakým způsobem souvisí. A myslím si, že to jedině jako přispělo k lepšímu porozumění toho festivalu, abychom lépe představili návštěvníkům tu židovskou kulturu.
Dlouhodobě se snažím návštěvníkům říci, že to není festival jenom pro Židy, je to festival hlavně o Židech. Vnímáš to taky tak? Určitě a ještě vlastně navíc si myslím, že je důležité zvedat i to téma nejen židovské kultury jako takové a židovské komunity, která zde zanikla, ale také i toho místa. Letošní 24. ročník festivalu židovské kultury Hamakom byl trošičku jiný než ty jiné ročníky. Vtáhli jsme do organizačního týmu mládí, jo, takže máme spoustu nových věcí, oživili jsme vlastně program, máme i zvukové nějaké instalace, nové výstavy, takže je tam takové to zapojení vlastně i veřejnosti do celého programu a i přednášky byly více formou diskuze, takže můžou lidé vlastně i o těch tématech diskutovat a zúčastňovat se přímo. Festival vyvrcholil potom sobotním programem. Kdo na něm vystoupil? Na sobotním programu večer vystoupil rakouské klezmerové trio, Connection Trio s programem Mišuge, které vlastně podpořilo Rakouské kulturní centrum. A úplně vrchol festivalu je klezmerová kapela Mackie Messer Klezmer Band z Trutnova z Českého ráje, která se vlastně specializuje na židovské písně, takže ta zakončí náš festival. Skvělou příležitostí by mohl být jubilejní 25. ročník, který nás čeká příští rok, tak by bylo asi dobré pro Holešováky konkrétně něco velkého připravit. Paní rektorko, výborný nápad. Já si myslím, že to je přesně ta příležitost, že po těch 25 letech bychom mohli zkusit to přesně pro ten Holešov a pro místní oživit, připomenout jim to a trochu je navnadit něčím zajímavým. Ale pořád termín zůstane, máme prostě prázdniny, počítáme s tím, že lidi mají dovolené, ale pojďme něco vymyslet, zkusit trošku to zoriginálnit a přitáhnout zase nové návštěvníky. Schön wie die Levone, lichtig wie die Sterne, und Himmel am Akone, bist du mir zugeschickt, mein Glück hab ich gewinnen, wenn ich hab dich gefinnen, du scheinst wie tausend Sinnen, aus mein Herz baglich, deine Zähne lag weiße Perle lag, mit deine schöne Augen, deine Hände lag, deine Herre lag, hast mich zugezeugen. Jakým směrem by se měl ten festival posunout, nebo čím bychom to mohli oslavit? No, mě tam hrozně fascinuje ta 25. A zároveň, když to poskládáme, tak je to 2025. A možná by nebylo od věci uvědomit si, že ta židovská kultura trvá jako 2000 a více let a festival slaví 25. A navíc, že ta Evropa je teď hodně složitá a tak nějak propojit ta témata, že ta člověčina, dokud je klid, tak ani moc nevylejzá ven a když je průšvih, tak je potřeba být člověkem,
protože je takový dobrý pravidlo, tam, kde nejsou lidi, zůstaň člověkem, takže bychom se si pohrávali s těma číslama. 2000 let kultury, 25 let festivalu, pogromy, ubližování, genocidy, antisemitismus, antizmus a prostě tohle všechno. A že by, kdyby se podařilo pozvat jako zkušený hosty, kteří k tomu mají co říct, takže by to mohlo být dokonce i víc než jenom holešovského rozměru, ale třeba celorepublikového. Já sama se těším už na ten 25. ročník, protože měli jsme k tomu teďka diskuzi, nějak jsme nahodili už témata, ale musíme to dopracovat, takže mají se určitě, už teďka se můžou těšit na přednášky, na koncerty a další bohatý program, který ale ještě nemůžu úplně prozradit, proto bych chtěla všechny už pozvat teď na příští rok, na 25. ročník Festivalu židovské kultury Hamakom.